Takže čau, já jsem Adam a vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu. Tady si dáme tak. A jdeme hrát. My jsme skončili tady. Já jsem nic nedělal. Tady nám, ježiši. Tak jo. K nám vyrostly stromy. Jdeme si je pokácet. Ne, musím jít. Jo, tady. A pište do komentů, jestli chcete, abych natáčel i nějaký jiný hry. Já nevím, co natáčet. Vůbec nevím. To musíte napsat, já to jinak nebudu vědět. A když to nebudu vědět, tak to bude problém. Takže pište. Tak, a tady... Tak, vylezeme, tak. Už tady asi není. Já jsem si vzal sluchátka, abych to slyšel, protože já jsem je minule neměl a vůbec nic jsem neslyšel. Takže to byla hrůza. Tak. Já se vám omlouvám, jestli nějaký díly jakoby budou úplně krátký. To je kvůli tomu Frapsu, protože on není jakoby na natáčení hodně dlouhých videí. Natáčí třeba maximálně 8 minut, tak bude možná občas takový krátký za jedno video. Takže, kde jsme to skončili? Vy jste nikdo nenapsal, jestli chcete easy, teda jestli chcete, abych hrál na easy, no. Takže já to pořád hraju normálně, ne na easy. Tak, ale můžete to napsat, jestli opravdu chcete, abych hrál na tu lehkou. Mně je to úplně jedno, ale to je jedno. Jsme si tady vlastně dělali nekonečný zdroj kamene, ne? Tady vzadu. Tady. Tak jo, tak já si dokopu teda tohle. Co to budeme dělat hodně kamenných věcí. Ale on se to dělá strašně pomalu a občas to spadne i do typu. Co kdybych stál také nad tím? No tak nic no. A takhle? Ne, už nemám krumpáč. Tak nic. Tak jdem. Mám další sezenice tady. Tak, jdeme. Akorát 2 tyčky. Já si nebudu ještě dělat železnej. Co mi zatím moc nějak nechce. Dělám tady ten kamen. Tak. A možná už bychom se mohli začít dělat normální barák. Já nechci být pořád tady v té díře. Kolik máme dřeva? 64. A to bude. Vezmeme si i kámen nějaký. A vidíte, dveře. To se bude hodit. A tady to bude naše taková základnička. Asi budu začít. Tak. Tak. Uděláme někde tady, ne? A kamene budu potřebovat víc. Určitě. Tak jdeme dál. Budeme možná stavit trošku přes noc, trošku víc. No. Tak jdem na to. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 jsem řekl, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A taky to spojíme, ne? A nevím, jak to tady nechci. Vlastně, že to najednou. To bude asi nějaká novinka. A tady budu mít 2 dveře takhle. Hotovo. Ne, já musím se nedělat. Ty dveře musím zničit. Tady taky bude kámen. Tak. Já mám nápad, to děláme to až ráno.
Nechci spadnout do lávy. Tak. A první tu napište do komentů, jestli chcete, abych to, jak se to jmenuje, jo, abych natáčel i tam ty dvě. Bo já vám je možná ještě dneska ukážu. Řekněte, jestli potom nechcete, abych to natáčel. Občas, jakože každý video. Že bych natáčel tohle a pak bych začal tam tím. Co? Nebylo by to hustý? Co? Co? Tak ne, no. Možná bychom si mohli dělat lopatu. To jedno. Mám zase tady připravenou blokopedii, jestli teda budu potřebovat, ještě nevím. A neuděláme si i na obsidian potom, až budeme mít 3 diamanty, takže bych si udělal diamantový ten a pak bychom se mohli podívat i do tohle, do nedru. To by nebylo špatný, ale možná pak udělám oltář červený, takže budu potřebovat 5, protože já udělám ten páč, udělám si nekonečný zdroj tohle, vykopu to, protože no, oltář červený, taky potřebujeme, myslím, že obsidian. Aby si to udělal takhle ten barák, jakoby. Že takhle ta platforma bude takhle platforma. To je jedno, jak to budu říkat. Si to pojmenuji, jak chci. A kdy chci. Tak. Tady ještě máme, tak to jsme nepotřebovali. No, jak jsme využili 64, ne? 64, jo. To je divný. Trošku. Tak co můžeme asi udělat s farmou. A stavíme dál. Budeme potřebovat ten písek, co jsem čekal, že už si ho nastěžíme, ještě jsme si ho nenastěžili. Jsem teda dobrý, no. Prase. A tady to vůbec není špatný, protože tady máme stromy teď už. Máme tady písek, poušť, možná tam bude ta egyptská věcička. Tak, to bude stačit. A jdeme.